Nacházíme se ve výcvikovém areálu Helpers Centra výcviku psů pro postižené na Plzeňské ulici v Praze 5 Motola. Eagles vymysleli ten projekt, za který jsme nesmírně vděční, protože kdyby ty finanční prostředky nebyly, tak my ty psy nemůžeme cvičit, nemůžeme je předávat. Nemáme co cvičit, za co nemáme cvičit. Takže takovýhle podobný projekty strašně vítáme, jsme za ně hrozně rádi a je skvělé, že v tom jsou zapojení mladí lidi, protože to si myslím, že je hrozně důležitý. Pomůže nám v té naší práci, že máme tu práci vlastně pro koho dělat, nebo za co jí dělat, pro koho máme, ale aby jsme měli za co. A samozřejmě i v té spolupráci v tom, že se poznáme a že ten projekt se vlastně šíří dál, že se dostává dál mezi víc a víc lidí a tím pádem my jsme schopni uspokojit víc a víc žadatelů. My letos pořádáme vlastně největší, nebo respektive se účastníme nejvýznamnějšího turnaje, což je Miss pohár evropský, a v rámci toho jsme chtěli udělat jakoby nějakou dobrou věc, protože samozřejmě díky médium se může takováhle věc jakoby dostat víc mezi veřejnost. Takže jsme si vybrali Helpers, což jsou vlastně asistenční psy, a tímto chceme vlastně, aby se ty psy, nebo aby ta organizace, aby si jí víc lidi všimli, takže v rámci toho turnaje tam bude i den, kdy vlastně ty lidi se na ty psy můžou připodívat, bude tam ukázka výcviku a třeba to ty lidi taky nadchne a udělají pro tu věc něco jako my, něco dobrýho. Co mě zaujalo, že vlastně ty psy, nebo respektive ty lidi u těch psů, že těch úkonů, co ty psy musí zvládnout, je strašně moc a ještě je to u každého psa nějaká jiná specializace. A navíc samozřejmě ta výchova není zadarmo a není to hrazené státem, takže prostě toho psa si nemůže dovolit úplně každý, tak proto je potřeba to víc medializovat a pomoct vlastně téhle organizaci.